kontrolovat chatu, jestli nehoří. Abyste to jel prověřit místo hasičů, jo? No, tak... Volal jste hasiče? Ne. Řidičák máte, nebo vůbec nemáte, nebo ho máte zadržený? No. Zadržený ho máte? A co máte zadržený? Za drogy? Prosím? Za drogy? Ne, Tak za co máte zadržený? Víte, nevíte? No, za drogy ne. A za co teda? Já nevím, co tam bylo už. Už nevíte, jak to dlouho, jo? Všechno dobrý? Vypadá jako, že usínáte, nebo? Já jsem unavený, jste unavený, jo? Provedeme test na ty návykový látky. Tam nemůžu provést. Nemůžete proč? Ne, to náboženskou hlediska.